rukou jednosměrný lístek. Ten lístek vedl ve vagónech pro dobytek směrem do Osvětimi, do koncentračního tábora v Osvětimi. Většina z těchto lidí se už zpět nevrátila. Přesně před 12 lety, ve stejný den, na téměř stejném místě se setkala skutečně hrstka lidí, kteří uctili památku těchto obětí druhé světové války a na dům, ve kterém se tehdy moravští Romové sešli a shromáždili. Den se shromáždila necelá tisícovka Romů z Moravy na ulici Masné v tehdejších Jatkách a dostali iluziorně do rukou jednosměrný lístek. Ten lístek vedl ve vagónech pro dobytek směrem do Osvětimi, do koncentračního tábora v Osvětimi. Většina z těchto lidí se už zpět nevrátila. Přesně před 12 lety, ve stejný den, na téměř stejném místě se setkala skutečně hrstka lidí, kteří uctili památku těchto obětí druhé světové války a na dům, ve kterém se tehdy moravští Romové sešli a shromáždili, nechali vytvořit tady tuto pamětní desku. Dnes se scházíme zde již 7 let z důvodu, že prostory, které vlastně tehdy byly místem posledního odjezdu Romů, byly srovnány se zemí a na jejich místě nyní stojí obytný dům s obchody.